Tak a v klidu, napřed ho srovnej. Nesmí být takhle za kolmicí, trochu se zakloň, obzvlášť ve svalu, tam musí, tak, teď je výborný, ty se zakloň, ano, moc hezky, zakloň se, pomož mu v tom obratu, zakloň se, tak a kyčlí, vnitřní kyčlí posílej dopředu, vnitřní kyčlí nahoru a zakloň se a vnitřní kyčel dělá to kývání a vnější, netahej tolik za vnitřní otěž, o vnější se musí opírat, vnitřní kyčel proti vnější otěži, vnitřní kyčel proti vnější otěži, vnější otěž staví koně a dává mu možnost se opřít. Netahej za vnitřní, kyčel to musí dělat. Netahej za vnitřní otěž, ta bude, až když budeš toho koně zastavovat nebo něco. Tak, vnější otěž, vnitřní kyčel. A tak, ty jsi byla na kruhu,